Stíhačky, akrobatické letouny, vrtulníky a strhující manévry v oblacích. Takový byl 23. ročník letecké show Ciaf, který se na začátku září uskutečnil na Hradeckém letišti. Bohatý program ve vzduchu i na zemi přilákal tisíce návštěvníků z Česka i zahraničí. Největším tahákem byly zřejmě ruské stíhací letouny typu Suchoj SU-27. Královna Eliška Rejčka opět po roce zavítala do Hradce Králové. Její 15. zastavení ve výchoru České metropoli přineslo tradiční slavnosti, které probíhaly v centru města. Diváky na několika scénách bavili středověcí muzikanti, tanečnice, kejklíři i další komedianti. Nechyběl ani tradiční průvod městem. Stovky rodičů, dětí a žáků současných či minulých se sešlo na půdě základní školy Uprkova, která si letos připomíná 111 let od svého vzniku. Vedení školy vítalo návštěvy v dobových kostýmech a program byl skutečně nabitý. Zřejmě největším tahákem pro veřejnost byla dobová třída, včetně školních lavic a dalších pomůcek. V pořadí už třetí oboru otevřeli lesníci v hradeckých městských lesích. Obora je situována u vodní nádrže na olšně a návštěvníkům navízí pozorování jelenů Sika Dybovského. Laně i koloucha přivezli lesníci do příměstských lesů v polovině září. Posledním přírůstkem je jelen, který byl do nové obory transportován 26. září z prezidentovi Lánské obory.